Amazia, Zulu, Hershey, Mafia, Divi. Jelice, takže... Dobře, po... Vlastně... mám tady... Cheaty. Do Mafie. A... Hehe. Cheaty v Mafii, Divi. Jelice, takže... Jo, mám je. Mám ty cheaty. Takže... Ano. Takže já potřebuji... Dvojka potřebuji jinčů to za jiné potřebuji. Zatím dvojka a dvojka. Vy uvidíte, co to bude. Možná i jinčů, bohužel, já nevím si. No, já se jdu obojek toho. Ano, mám tady i odepčené obojky. Jo, i Steel to má a Dona, jako to má Angel. Je to, já zase tady ten obojek. Tak, aby bylo řekl Sunday. Pojď znovu ten. Když je to nejlepší obojek, že jo, si říkal Fitu. Jak říkám, Mafiačino. Jako, ten, jo, nevím, proč prostě to mi udělá jako betonovce, nevím proč. Prostě, oni ti prostě vy, ty outfity, ty co, jsou prostě, jako oni padají a jako i v 30 letech, jako oni tam chtějí dát i, jako oni žijí betonovce, v 30 letech. Nevím, co je, co je, na to mi ho. Můj to nejako jiný a ten. Uvidíme, co to dělá, když narazím. Jo, teď tady ničeho to určitě bude, ale ne. Nic tady ničeho, ne? Možná. Já se s tím to. Ne, jiničky to není. Jo, máme tady hlášení o střelbě. Začněte na tom pracovat, prosím. Jsem. Tak začal boju. Aha, jo, tady se pojď sedí. Jo, a už se začínu. Všem policistům, pátrání se odvolává. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Ježiš, to je jedna. Jste v potížích, potřebuji okamžitou pomoc. Schýdej, dík, bude. Volám všechny vozy, potřebujeme víc, nemůžu jít hned. Jak to já budu? Všem policistům, patrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k výstupu. Dobře, zastěte toho chlapa. Jo, zastěte toho. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Uvidíte, ohlaste mi to. Volám všechny vody, potřebujeme víc nemůžu. I hned. Já jsem řekl, že je podezřelý na leze. Teď jo? Teď pojď si, jo. Všem policistům, prosím, jděte se na něj, potřebujeme pomoc. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. To se takový... A kde je to, jo? Všem vozům, pro následování je odvolané. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Jo, jdeme. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Kámo, až se taky jde. Uvidíte, ohlaste mi to. Jde udělat ne. Volám všechny vozy, potřebujeme víc, nemůžu. I hned. Šestka. Šestka? Jsem větší. Čtyři.
Takže budu odvolat. Pátrat a vraťte se k hlídkování.
co se stalo? Všem policistům ve službě. Máme tady hlášení o střelbě. Jože, policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Uvidíte, ohlaste mi to. Tak já si zbavnu, ale nejpoč. Všem vozům, pro následování je odvolené. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Jste s ní? Vážení o ozbrojeném muži. Policisté, běžte na místo. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Či já si jsem to řekl. Ty se vůbec, kamo, a nejpoč. Či... A tím, že já se řekl, my se žijeme po tomto cestu. Stoj, odáší tě. Že jo, můžu jít, nepocítám, že jo, že se vstupím. No jo, ne, tak co se bude říct? Kamo, on to neviděl, nebo co? A zvoní se kým už. Učíte, jak to drže, jo? Jud. Co, kdo se budeš? Ne. Když bude, ok. Z toho to můžu. Jo, dá se do něj nastoupit, ne? A já mi to ukázal. Víš, že to je naopak moc zvuky. A bušej to od toho mého jindě, že to už jiný kalendáře, už jiný kalendáře, že je. Je to afit je nejhorší afit, který už nedostaví. Už to vidíte, jo. Určitě u toho mafia černá. Tak u toho mafia černá se už vidí, že jde, ale pak jde ani nezíska, že jo. Tak. Kámo, to asi. Nic víte, jde tento men. Fakt, to mi píšu. Jak to je to? Si. Si, já to vidím. Jo, jsi ty se vymění. No jo, mění. Že já se vlakuju. Je, co já myslím, že by to nevidět. Nebo ty, ale... No hej. Jako, to. A jo. Tak to mi. A ty jdeš já.
Pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat náhledce se klidkování. Shoot! A kvůli se ho a zamříže. No, mě? Volám všechny vody, potřebujeme více mužů. I hned. Ten. Co se ještě? Jde ti. Všem vozům, pro následování odvolané, přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Dobře, zapněte toho chlapa. Díka, zapněl. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Ty žvi. Zažmejte ho, podezřelý pokračuje pěšky. A slyšej to. Volám všechny vozy, potřebujeme mít mužů. Víte? Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Všem vozům, všem policistům, prosím, jděte za na něj, potřebujeme pomoc. Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho k níždě. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Dostaňte ho za mě! Ty byl. Ten chlap
Kurka. Všechny vozy, potřebujeme více mužů. Ty volí se, ne? Zase, už tady jsou ty. Všem vozům, pro následování odvolené, přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Dobře. Když říkáte? Policisté, vůbec se hlídkování. Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho příště. Ani se, ale tu místu. Prosím, zareagujte na dohlášenou. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, pohlaste mi to. Ještě můj. Pátrání se volá, ale se hledat a vraťte se k hlídkování. Jaká máte jsou nebezpečný, máte povoleno střílet. Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, pohlaste mi to. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů, i hned. I hned. Policisté, vás jako se jistě, že by se něco pohodlí. Policisté, běžte prosím na místo. Ty dvě jsou to kurcký, volám všechny vozy, potřebujeme více mužů, i hned. Se, už vidět, jo. Já se jdím. Já si tam teďka tam třeba. Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho příště. Ten chlap je nebezpečný, máte povoleno střílet. Jo, jo, přijde. Potřebujeme více mužů, i hned. Policisté v Malé Itálii hlásí, že odstratili z dohledu. Užáši nejezdí. Jdeš je pojít. Dobře, zapněte toho chlapa. Co toho musím si? Vždyť bylo, ne? Já jdeš. Tak znovu, že víš, že by těla věc. Kámo, to je takový odpuští, to. A co mají? Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Kázo, už je pozitivní městě? Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho příště. Chodí nám se hlášení o střelbě, volám všechny vozy. Tak si ještě pojedou. Měl mi to tady otočit. Všem vozům, pro následování je odvolené. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Cože, tak to mi říkají, že to bylo všichni. Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho příště. Půjde se na masakr. Sí, au, třeba na ujce je pnáč. Kde to ještě je?
co tady je. Všem dostupným policistům. Máme tady hlášení o střelbě. Začněte na tom pohledu. Tak to vyblíží. Volám všechny vozy. Potřebujeme více mužů. I hned. No to bude se nespoň. Jo, je lehší. Kámo, jdu tohle cítit. Nasláčuji. Pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k lítkování. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů. I hned. Zajme ho, jde pěšky. Prhněte se na něj! Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Všem vozům, všem policistům, prosím, jste se na něj, potřebujeme pomoc. Je pryč, vraťte se k lístkování, dostaneme ho příště. To je? Volám všechny vozy, potřebujeme Policisté v Malé Itálii hlásí, že ho ztratili z dohledu. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Opakovat. Tomorrow is so-